Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Rodinné drama z období hospodářské krize. Dobrodružný příběh odehrávající se uprostřed nehostinných hor. Nebo komedii o tom, co všechno se může stát cestou v autobuse. Bratia, Ve znamení Tyrkisové hory nebo Florence 1330. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.